Když 14. dubna 1945 našli v koncentračním táboře Bergen-Belsenu Josefa Čapka, byl už mrtev. Příčinu jeho smrti známe, byl to tyfus. Přesné datum úmrtí neznáme. Jen ze 4. dubna je poslední věrohodná zpráva, že Josef Čapek ještě žil. Ovšem, když už člověk jednou a definitivně překročí v podsvětí řeky Léte a Acheron, je vůbec podstatné, kdy se to konkrétně stalo? Za to dobře známe Čapkovi dojmové kresbičky z jeho tristní poutě po koncentračních táborech. Jsou na nich děti, květinářka, žena s taškou, postavy vězňů. Je v tom velký smutek, ale je v tom také stejně velký vzdor, stejně velká naděje. To když Josef Čapek udělal variantu na postavu ženy ze svého cyklu Oheň. Patří k ní ještě 4 verší. Dostal jsem papír, barvy, bych mohl malovat. Než zdrávy shledáme se, až barvy budou vlád. Těžko říct, co Josef Čapek tušil v roce 1936, když u Borového vydal svou knížku Kulhavý poutník. Ale do jejího podtitulu dal tato slova. Co jsem na světě uviděl? Z hlediska toho všeho, co přišlo potom, to vypadá jako životní bilance, ale to je pouze jedno možné vysvětlení z mnoha. O téhle knížce rozjímání výtvarný kritik Karel Šourek soudil, že nezná moudřejšího a upřímnějšího vyznání, které kdy o sobě napsal český umělec. Co všechno Josef Čapek vlastně uviděl? Třeba kolovrátkáře, žebračku s dítětem, černošského krále, harmonikáře, a zlé svědomí. Uviděl zasněžené vsi, fialky, doktora Myselfa, prázdniny a úzkost. Zjevily se mu děti s kočkou, zpívající děvčata, touha, rána, neděle a mraky. A to všechno Josef Čapek maloval. Uviděl také svůj rodný kraj, tu Krakonošovu zahradu. Tady si chtěl stát hasičem, kapitánem nebo cestovatelem. Ale protože se špatně učil, musel do továrny, aby se nakonec tak roztoužil po přírodě, že utekl z fabriky a stal se malířem. S bratrem Karlem zase uviděl Adama Stvořitele. Společně nahlédli i do života hmyzu. Studoval umění přírodních národů, zkoumal i to umění, které pak nazval nejskromnějším. A o tom všem zase psal.